Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde si dneska odbudeme ještě jednu poslední maturitní klasiku Sluhu dvou pánů od Karla Goldoneho. A na začátek ale obligátní omluva, neumím italsky, takže z největší pravděpodobností budu naprosto masakrovat italská jména či slova. Italové žijící v Česku, ať toto video radši přeskočí, protože to pro ně bude větší urážka než ananas na pizze nebo smetana ve špagetách carbonara. Ale pojďme na to. Carlo Osvaldo Goldone se narodil v roce 1707 a zemřel 1973. Kromě psaní komedií se věnoval i tragédiím a libretům, i když známý byl především díky komediím. Mám tu dneska kočky, takže bude zranda. Pocházel zřejmě z Benátek, což byla tehdy ještě samostatná republika, jakkoliv za Goldoneho života již umírající. A benátské dědictví mělo hodně ovlivnit jeho hry. Jednak jazykově, v hovorových pasážích používal benátský dialekt, očividně já to nevím, ale dočetl jsem se to. A taky tematicky často čerpal z různých příhod nebo historek, které zaslechl vyprávět různé benátské spoluobčany. A z toho pak tak nějak vyplývá i fakt, že jeho hry obvykle tematizovaly především střední či vyšší třídu, tedy nějaké bohaté měšťany a jejich radosti i strasti. A o Goldoneho životě toho sice víme celkem hodně, ale málo toho víme s jistotou, protože jeho životopisci vlastně nemají moc jiných zdrojů než Goldoneho vlastní memoáry, nazvané memoáry, a které prý nepůsobí příliš důvěryhodně a obsahují řadu protimluvů či nějakými jinými zdroji vyvrácených, vložených nesmyslů. Víte, jak to chodí, když budete mít napsat svůj vlastní životopis, tak zkrátka budete chtít vypadat lépe, než jací ve skutečnosti jste. No, nezbytně tam prostě bude nějaká stylizace. Takže abych dal příklad, tak třeba on tvrdil v memoárech, že jeho otec byl lékař, i když ve skutečnosti to byl lékárník. No, takovéhle různé věci. Ale to je jedno. S větší či menší jistotou můžeme říct aspoň to, že Goldone se o divadlo zajímal už od malička a už jako dítě se pokoušel psát nějaké krátké hry. Později vystudoval práva na univerzitách v Udine a v Modeně a posléze se otevřel advokátní kancelář v domovských Benátkách. A zahradil se tím mezi zmíněnou vyšší střední třídu. A po několika letech ho to ale nejspíš přestalo bavit, právničina, takže odešel do Verony, kde měl první kontakt s profesionálním divadlem, oženil se, publikoval první hru, tragédii Amala Sunta, která skončila jako naprosté fiasko, a nakonec se vrátil do Benátek, kde se dál věnoval psaní tragédií a libret pro operu, takzvanou operu Buffa, ze které měl převzít taky to, že obvykle zobrazovali příběhy lidí ze střední třídy, nikoliv nějakých šlechticů a králů. No a někdy v druhé polovině 30. let 18. století se ale začal zabývat studiem Moliéra a uvědomil si, že bude pro jeho kariéru zřejmě lepší, když dá před tragédiemi přednost psaní komedií. Mimochodem k tomu Moliérovi, on prý Goldone vždycky, když prezentoval nějakou novou hru, tak si říkal sám sobě, je to dobré, ale pořád nejsem tak dobrý jako Moliér. Nevím, posuďte sami, kterého autora máte radši. Každopádně z téhle doby pochází, zhruba z té druhé poloviny, z konce 30. let, tak pochází také hra Sluha dvou pánů. A o té samozřejmě budu mluvit ve zbytku videa, ale pro Goldoneho životní příběh je zásadní také otázka dobového vnímání a takzvané komedie dell'arte, o které se obvykle učebnice v souvislosti s Goldonem zmiňují, takže to udělám taky. A komedie dell'arte byla fyzicky hodně náročná komedie, jo, herci se u ní hodně naběhali a často předváděli v podstatě akrobatické kousky. Hrávali s maskami, představujícími několik stále se opakujících rolí či charakterů. Nejznámější je samozřejmě Harlekin, ale vysvětlím je ty role později podrobněji v souvislosti se Sluhou dvou pánů. A kořeny dell'arte samozřejmě sahají až do antického divadla. Kořeny všeho sahají do antiky. Ale v podobě, ve které je známe dnes, tak byla poprvé zaznamenaná v italské Padově, zhruba v polovině 16. století a relativně populární zůstala asi až do konce 18. století. Za smrt komedie dell'arte prohlásil nějaký významný historik dramatu rok 1788. Nevím přesně, proč tenhle rok, opět nejsem odborník. A v komedii dell'arte byla představení improvizovaná. To znamená, že neměla pořádný scénář, ale jenom jeho nástin, nějaké hrubé kontury. Hádám podobně jako současné impro. A jak už jsem říkal, bylo to hodně založené na gymnastických výkonech, maskách a především na tom, že prostě ti herci jezdili společně v rámci hereckých společností mnoho let, někdy desítky let, takže mezi sebou měli vytvořené už nějaké silné pouto a reagovali na sebe zcela přirozeně, tak říkajíc, že si uměli číst myšlenky. Tak. No a představení se původně konala spíš na ulicích, v zahradách,
samozřejmě v rámci slavných benátských karnevalů. Později ale, jako každý podobný nový žánr, se rozšířila i do divadel a šlechtických dvorů a jiných oficiálních prostorů. Opět jinými slovy, z lidové záležitosti se stal majetek elit, eat the rich. No a sluha dvou pánů bývá považovaný, nebo opět jeden slavný historik dramatu o něm prohlásil, že způsobil smrt komedie. Jo, nevím, kdo to řekl, ale má to šťávu. A tedy očividně tím dotyčný nemyslel smrt komedie jako takové, ale smrt komedie dell'arte. Dobře, původně mělo v případě sluhy jít jenom o další typický přírůstek do žánru, tedy o improvizované dílo, pouze s konturami scénáře. Nicméně Goldoni se ho rozhodl přepracovat. Jo, odňal improvizované pasáže a text v podstatě celý zůstal ve formě scénáře. No, pokud se to četli, tak víte, že navíc z dlouhého scénáře. A celkově ve své kariéře se Goldoni vyslovoval proti improvizovanému divadlu. Jo. A měl, hádám, pravdu ve své době. Jo. Prostě to dell'arte se svými striktními nepravidly prostě existovalo asi až moc dlouho. Jo. Byl to přežitek už nějakých 200 let starý. Vezměte, který žánr se udrží 200 let. Jo. A mimochodem tím, že tedy Goldoni v podstatě zabil komedii dell'arte, tak tím je sluha další z řady děl, která byla revolucionářská. Změnila totálně pravidla dramatu nebo literatury jako takové. A mimochodem, pokud vám přijde, že je to krok zpátky, jo, omezit improvizaci a prosadit pevný scénář a opakování, tak to není tak úplně pravda. Dobře, improvizace se v určitý moment nutně musí zvrhnout v nějakou jinou formu opakování. Jo, což hádám postihlo i komedii dell'arte. Že já už jsem zmiňoval impro dneska, jako současné improvizované divadlo nebo nějakou slam poetry a podobné populární záležitosti v dnešní době. A přesně si pamatuju, že jsem byl jednou na nějaké impro show a že ten básník jako měl improvizovat na nějaké téma, ale vždycky, když bylo vidět, že když mu dochází inspirace, tak začal opakovat nějaké naučené rýmy. Že si pamatuju, že tam měl pořád buchtičky naší babičky. Jo. Což asi dává smysl, pokud máte improvizovat na téma, nevím, pečení na venkově, ale když máte improvizovat na téma, nevím, současná situace polabských sledů a do toho prostě každý sedmý verš, dejme tomu, skončí a buchtičky naší babičky. Jo, tak potom už improvizace ztrácí smysl, že? Potom už v podstatě se vracíme k tomu, že máme nějaký scénář. Navíc to zhloupí v tomhle případě, že buchtičky naší babičky jsou trapný, co si budeme povědat. Jo? A jasně, pokud máte geniálního improvizátora, tak to bude prima. Ale ten geniální improvizátor jednoho dne umře a jeho dílo přestane existovat. Samozřejmě, pokud mluvíme o 18. století, kdy ještě neměli kamery. Jo, ale zatímco pokud máte geniálního dramatika, tak jeho dílo zůstane zachované ne snad navždy. Navždy, to je moc dlouhá doba pro nás, pro enty, ale na hodně dlouhou dobu. Jo, a tohle jsou jen takové širší, vlastně pragmatické důvody, proč Goldoni odmítl dell'arte nebo improvizaci, ale on sám tvrdil, že komedie dell'arte je komedie masek, tedy nějakého zakrývání a intrikování, zatímco on chtěl ve svých komediích reprezentovat nějaký skutečný nezamaskovaný život té dobové společnosti. No, ale tedy, jak tohle Goldoniho odmítnutí komedie dell'arte souvisí s jeho životním příběhem? No, Sluha dvou pánů byla ve své době bez pochyby úspěšná hra. Dodnes je to alespoň u nás nejúspěšnější klasická italská komedie. Nešlapím mi na to. Jenže v té době působil v Itálii další komik, zastánce skomírající komedie dell'arte. Jistý Carlo Gozzi, se to má číst, myslím, psáno G-O-Z-Z-I. A ten se s Goldonem tak trošku nesnášel. Očividně, když Gozzi se snažil dell'arte zachránit, zatímco Goldoni se snažil zničit, že ono by považoval za nějaký přežitek. No a nejspíš měli i nějaké osobní spory, co já vím, nejsem romanista. Každopádně tenhle jejich dlouhý spor vyvrcholil, když Gozzi napsal o Goldonim nějakou parodickou výsměšnou básničku a snad i nějaké parodické drama. A jelikož byl Gozzi u Benátčanů v té době populárnější než Goldoni, novoty nemá nikdo rád, tak ten to neunesl a nadával je na nevkus italského publika, odešel v roce 1761 do Paříže. Na Itálii zanevřel a začal psát výhradně francouzsky. Kundera vibe. A tedy před chvílí jsem říkal, že Goldoniho hlavní argument proti dell'arte byl ten, že maskuje, že neukazuje skutečný život. A Gozzi tohle dovedl ještě do větší krajnosti, protože jeho komedie byly pohádkové. No a na konci života si Goldoniho vydržoval ve Versailles královský pár, že Ludvík 16. a... Tě zabiju.
Ludvík 16. a Marie Antoaneta. A když pak přišly ohlavičky, tak krátce po nich zemřel i Goldoni v roce 1973. A neznám detaily. Nicméně revolucionáři s ním asi neměli žádný úplně jako zásadní problém s Goldonem, protože mu sice nakrátko odebrali penzi, ale hned jak umřel, tak jeho v době přiznali důchod a dědictví po manželovi. Což byl na poměry té doby, myslím, v podstatě nevídaný projev laskavosti. No, ale teď už teda hádám k tomu našemu Šibalovi Trufaldinovi. A než začnu vykládat ději, tak je nutné si... No, intro fuck you go. No, co jsem se snažil říct, než jsem asi 7x byl přerušený kočkou. Jo, že teda už si konečně probereme sluhu dvou pánů, ale než začnu s klasickým výkladem děje a podobných věcí, tak bychom si měli ujasnit, že Goldoni se sice vyslovoval proti komedii dell'arte, ale to neznamená, že jí nebyl zásadně ovlivněný. Že on sice odmítl improvizaci a prosadil nějaký pevně daný scénář, nicméně alespoň ve sluhovi dvou pánů jsou postavy rozložené zcela v duchu dell'arte. Jo, opět, mě neberte úplně jako autoritu na tohle téma, nikdy jsem to moc nestudoval. Ale mělo by to fungovat tak, že v dell'arte máme tři kategorie postav. Jednak veky, psáno vecchi, potom innamorati a zany. S tím, že veky jsou staří muži, nesympatičtí a mají dost nehezké vlastnosti, jako je chamtivost, sebezahleděnost nebo vyloženě hloupost, chlípnost. Dva nejčastější typy vekijů jsou pantalone a dottore. S tím, že pantalone je mocný chamtivý stařec, je nejvýše na společenském žebříčku, zatímco ten dottore nebo doktore je buď lékař nebo právník. Ale taky je to taková trošku Kateřina ze Saturnina. On je oproti ní je tedy vzdělaný, ale v podstatě je to blbec, který za sebe jenom sype latinské citáty či pořekadla. A nikdy svou vzdělaností ničemu nepomůže. V podstatě jenom předstírá, že je chytrý. A potom druhá kategorie, ty inamoráty, jsou milenci. Obvykle dva páry, které jsou předem dané, ale mají nějaké potíže, které překonávají a nakonec se vezmou. Ve sluhovi dvou pánů představují inamoráty dva páry, Beatrice a Florindo a Clarice a Silvio. V některých překladech Klára a Silvínek. A poslední kategorie jsou ty zany, nebo cany, opět jak se to má číst, což jsou sluhové, nejnižší společenská vrstva. No, nejznámější z nich je samozřejmě Harlekin, kterého definuje především neustálý hlad, ale taky vychytralost a zlomyslnost, případně ironie. A jeho parťačkou je Kolombína, obvykle nejchytřejší ze všech postav. Racionální, typicky služebnice Pantalona, respektive jeho dcery. A té dceři pomáhá překonávat otcovu nepřízeň a získat lásku. A zároveň je Kolombína typicky milenkou Harlekina, ale jejich vztah nebývá moc důležitý, je spíše na pozadí. No. A ve sluhovi tedy Harlekina představuje Trufaldino a Kolumbínu Smeraldina. A ve sluhovi se objevuje ještě třetí ze sluhu, Brigella, který ale nemá moc důležitou roli. Dělá hostinského v hotelu, kde postavy bydlí a dějem nijak zásadně nezamotá. No, takže doufám, že ty archetypální, nebo jak to nazvat, charaktery jsem vysvětlil pochopitelně. Takže milenci, proti kterým bojují starci, ale pomáhají jim sluhové. Tohle je, myslím, relativně běžné i v jiných dramatech té doby, u Moliéra nebo Shakespearea. Vezměte si třeba Roma a Julii. Tam taky milencům pomáhají proti starším autoritám, hlavně společensky nižší charaktery. Že? Chůva, mnich, svým způsobem lékárník, pokud to chcete považovat za pomoc. Ale to též je v Lakomci, v Tartifovi, jo, jak se vám líbí, no, ve Večeru tří královem. Každopádně je sluha dvou pánů. Na začátku přijíždí i se svým sluhou Trufaldinem do Benátek Beatrice, která předstírá, že je svůj bratr Federico. Všimněte si opět klasické drama. Nesmí chybět motiv ženy převlečené za muže. O tom jsme se už taky bavili hodněkrát. Naposledy tuším v epizodě o karnevalu. A Beatrice přichází proto, aby našla svého snoubence, Florinda, který uprchl do Benátek poté, co zabil jejího bratra Federica v souboji. On Federico nechtěl dovolit, aby si Beatrice toho Florinda vzala, takže se logicky museli pokusit navzájem zabít. Pravidla doby. Federico se teď má v Benátkách ukrývat. No a zatímco má Beatrice, nebo teda zároveň má Beatrice i ryze pragmatické důvody té návštěvy, protože chce od starého Pantaloneho získat věno. Protože její bratr byl zasnoubený s Pantalonovou dcerou, tu Clarice, nebo Clarkou.
No, problém pro Beatrice je ale ten, že Clarka už se našla nového boyfrienda, toho Silvia nebo Silvínka, a chce si ho vzít a o svého bývalého milého Federika už nestojí. To je dobře pro ní, protože je mrtvej, i když to ne všichni vědí. Tady si všimněte, že tím máme ustanovenou celou tradiční sestavu komedie dell'arte. Máme dva milenecké páry, in amoráty. Máme Harlekina, Trufaldina, který slouží jednomu z pánů, tedy té Beatrice, a máme Kolumbínu Smeraldínu, která slouží dceři starého chamtivého Pantalona, tedy té Klárce, s tím, že starý Pantalone se kamarádí s doktorem. Všimněte se mimochodem, že Goldoni ponechal, nebo tedy, že Goldoni nechal oba starce pojmenovat tradičně, tedy Pantalone a Dottore, zatímco sluhové nejsou prostě jenom Harlekina Kolumbína, nýbrž mají i vlastní jména, jo? Tedy Trufaldino a Smeraldina. Opět, pokud jste tady kvůli maturitě nečetli jste to, tak ty jména si radši napište, je jich fakt hodně. Každopádně tohle by se mohlo zdát jako dostatečně silná hlavní zápletka, že jo? Dívka převlečená za muže, hledá milence, ale zároveň vraha svého bratra. To je pomalu jak Máchův máj, že jo? A byla by to nejspíš silná hlavní zápletka, kdyby hru napsal Shakespeare nebo Molière. U Goldoniho je ale ve skutečnosti tato zápletka jenom zástěrka pro to, aby mohl na scéně tropit ta svá Alotria skutečný protagonista dramatu, sluha dvou pánů, Harlekin Trufaldino. Jo, a to je tedy sluha Beatrice, respektive Federica, jak se skoro všichni domnívají, ale jelikož má pořád hlad a pořád si stěžuje, že má málo jídla hlavně, a hádám i málo peněz, tak se rozhodne, že se najde druhou práci. To je něco jako klasický dnešní vysokoškolský učitel. A jak tomu náhoda a pravidla komediálního dramatu chtějí, tak druhou práci obstará sluhovi právě Florindo, tedy Beatricin milenec a vrah jejího bratra. Jo, takže, abychom se zopakovali, Trufaldino, protagonista, slouží jednak Beatrici a jednak jejímu milenci, tomu Florindovi. S tím, že ty dva o sobě nevědí. Nevědí, že prostě jsou ve stejném městě, respektive dokonce, že žijí ve stejném hostinci. No a na pozadí se nám tady odehrává klasické renesanční nebo novověké komediální drama, v němž pánové řeší své panské spory pomocí kostýmů a intrik, ale v popředí pobíhá po scéně Šibal i zmatkář, ten Harlekin Trufaldino, a snaží se vybruslit z různých situací, které si sám způsobil tím, že slouží zároveň dvěma pánům. Jo, typicky, že mu někdo dá dopis nebo váček s penězi a řekne, dej to svému pánovi. A chudák sluha neví, komu to má dát, že jo. Takže dotyčný pak třeba dostane dopis určený tomu druhému a odhalí tak nějaké tajemství a podobné věci. Tady vážně nemá smysl vyjmenovávat detaily děje. Prostě Trufaldino trošku zmatkuje, trošku intrikuje, fakt hodně a fakt dobře lože a nějakým zázračným způsobem mu to všechno prochází. Jo, a to všechno je o to pikantnější, že oba milenci, tedy Florindo a Beatrice, přespávají ve stejném hostinci. A ve finále Trufaldino v podstatě oběma svým pánům řekne, že jejich milenec lomeno milenka zemřeli, takže Beatrice i Florindo se rozhodnou za sebe vraždit a když vyjdou na chodbu toho hostince, tak se konečně potkají a pochopí, jak se věci mají. No, a tak tedy Beatrice si má brát Florinda, Clarka si má brát Silvia a Trufaldinovi všichni odpustí a on si má vzít tu Clarčinu a Pantalonovu služku Smeraldínu. No. A co teda můžeme říct, kromě děje a kromě toho, že hra navazuje a zároveň se i vymezuje na a proti komedii dell'arte. No, Michael O'Neill, jehož knížku o Goldonem mám dneska jako primární zdroj, jen si všímá mimo jiné toho, že každá postava hry má jednu charakteristiku, která je přehnaná, jo, vyhrocená do extrému. Opět to je časté, že jo. Například ten starý Pantalone má funkci, že jo, toho harpagona, lakomce. Znamená, kontroluje peníze a s tím jsou spojené další vlastnosti, typicky přisuzované lakomcům. V první řadě je posedlý sám sebou, jo, vlastní výjimečností i vlastními zájmy. Zároveň je to podobně jako Molierův harpagon, starý uslintaný chlípník. Oproti harpagonovi se ale jeho zájem o ženy točí vyloženě kolem fyzických požitků. Jo, s oblibou holkám zvedá sukně a plácá je po zadku a podobné věci, které přeci jenom u Molierova harpagona přítomné nejsou, pokud mi slouží paměť. Že harpagon se jako snaží získat tu mladou milenku, ale není to tak sexualizované. A abych si trošku zapsychologizoval, tak si myslím, že tyhle drobné prasečinky, jako je plácání po zadku, mají souvislost s jeho lakomstvím, že touží po kontrole. Protože na jednu stranu mu pocit kontroly poskytují peníze, těmi kontroluje hlavně muže nebo sobě rovné ženy, ovšem v případě níže postavených žen si kontrolu stanovuje vyloženě takhle sexuálně, že prostě se snaží mu ukázat, kdo je tu ten alfa samec. No, a pak máme milenecké páry, které taky naplňují požadavky na páry zamilovaných v klasickém dramatu. Můžeme zase srovnávat s jinými klasickými díly.
Ale v první řadě je jejich láska naprosto opět exaltovaná, přehnaná. Oni žijí jenom svou láskou a všechno ji podřizují. A dokonce se Beatrice a Florindo chystají zabít, když si myslí, že ten druhý je po smrti. To též chce udělat Clarka, když jí otec zakáže vzít si Sylvia. A O'Neill píše výstižně, že they are in love with themselves, being in love. Jo, tedy, že milují spíš vlastní zamilovanost, než svého partnera. Volně přeloženo. Jo? Například tady mám někde vypsanou promluvu toho Sylvia. V češtině tedy, v českém překladu Sylvínek, což ještě zdůrazňuje tu kýčovitost. A tady tedy stojí, cituji, Klárinko, což pak ti nepřejde přes rty ani slovíčko? Já vím, že si od tebe zasloužím trest, ale pro Bůh trestej mě svými slovy a ne svým mlčením. Klekne. Tady jsem u tvých nohou, měj se mnou přece soustrast. Konec citace. Naprosto strašné. A zároveň taky víme, že minimálně Clarka je sice navenek naprosto oddaná tomu Sylviovi a obráceně, opět, exaltovaně a zcela jako bezpodmínečně. Ovšem zároveň víme i to, že to tak nebylo vždycky, že dříve milovala Federica, že jo? Ale když to uprostřed hry vypadá, že otec Pantalone ten jejich sňatek zruší, tak se Sylvio chová jak děcko, kterému někdo sebral hračky. Jo? A když se ona pokusí zabít, tak s ním vlastně ani nic nedělá. Že opět dětinská logika, když ji nemůžu mít já, tak ji nemůže mít nikdo. Jo, tohle očividně není láska, nýbrž ta zmíněná láska k vlastní zamilovanosti. Mimochodem srovnejte třeba se Shakespeareovým snem Nosy svatojánské. Každopádně zamilovanost ústředních mileneckých dvojic můžeme vidět do určité míry taky spíš jako výsměch, než jako nějaké vzdychání nad krásou lásky a mládí. No a pokud jde o samotného Harlekina, sluhu Trufaldina, tak u něj je očividně nejpřehnanější a nejvýraznější ta jeho nenasytnost. Obžerství v podstatě. Tedy potřeba utišit nekonečný hlad je jeho primárním hnacím motorem. Kvůli hladu vlastně začíná celá zápletka. Protože když bude mít dva pány, tak bude mít i dvě večeře, že jo? A samozřejmě, která scéna ze sluhy dvou pánů je snad nejznámější, nebo nejčastěji používaná jako ukázka nebo upoutávka. Scéna, kdy Trufaldino musí obsluhovat oba své pány, tedy zvládat dvě hostiny, což by samo o sobě bylo dost těžké, ale jenže ještě ke všemu v jeho případě musí zvládat nadspávat sebe samého. No. A tohle jsou ústřední charaktery. Všimněte si, že všichni mají společnou jednu věc, a sice nějaký vlastní zájem. U Pantalona je to jasné. Jeho vlastní zájem je kontrolovat lidi kolem sebe. Buď to tedy prostřednictvím peněz, anebo ustanovováním sexuální dominance. No u čtyř milenců je vlastním zájmem láska, ovšem taková ta láska dávaná na odiv. Ta láska k vlastní zamilovanosti spíš než k objektu lásky. Jo a tady i v tomhle případě jde o nějaký vlastní zájem. No a u Harlekina je to úplně jasné. No, tam je to prostě živočišná potřeba se najíst. A řekl bych, že v souladu s touhle živočišností se potom u Trufaldina nedá ani mluvit o jednoznačném charakteru. Že on prostě kombinuje vychytralost, důvtip, ale i určitou míru laskavosti, zrádnost, jen aby nasedil svůj hlad. Jako prostě tamhle liška, že jo, v lese. A jediné charaktery, které můžeme považovat za kladné, jsou ty méně významné, služebnické. V podstatě jediný hlas rozumu v celém dramatu představuje ta služebná Smeraldina. Jo, i zde mimochodem vidíme podobnost s Moliérem. U něj jsou postavy služebních taky obvykle nejmoudřejší. Každopádně Smeraldina, opět zcela v duchu klasické Kolumbíny z komedie dell'arte, je v podstatě jediná postava, která se nějak pokouší pojmenovávat a kritizovat ten všudy přítomný problém celého toho světa, sluhy dvou pánů, tedy nějakou do sebe zahleděnost všech postav kolem sebe. Jo, ale také celkově nespravedlnost toho, jak je systémově nastavená společnost. S nadsázkou řečeno, hlavní systémový problém, který Smeraldina pořád řeší, je patriarchát. Je to taková v podstatě protofeministka, která se sice ve hře vyskytuje málo, ale funguje to v podstatě tak, že jednou za 30 stran textu vyleze na scénu a prohodí jízlivou poznámku o mužích. A pak zase z pódia odejde. Tady do nějaké míry sekunduje i ta Clarka, která třeba řekne svému otci, že je s proměnutím tyran, když po ní chce, aby si vzala toho Federica, který už je mrtvý, že? Clarku, teda Beatrice převlečenou. Ale proti Smeraldíně je ta Clara furt amatérka, pokud jde o nějaký odpor vůči mužům nebo proti patriarchátu, takhle, ne proti mužům. Cituji tu Smeraldínu. Hleda, až budeme jako vy mužští. Každý cikán podle své planety hádá. O nás ženských říkáte, že zanášíme. Ale než uhlídat mužského, to radši pytel blech. Na ženské nenecháte nic suchou, ale na vás mužské to padá. Na chudáka ženskou si každý troufne, ale mužskému projde všechno. A víte proč? Protože zákony si udělali mužští. A kdyby je dělali ženské, vypadalo by to jináč. Předpokládám, že v originále
benátský dialekt, nedokážu posoudit. Ale jo, tohle byl monolog prostě jak z Barbie, že jo, filmové teďka. No, nebo i na samém konci té hry, když si má s Meraldina vzít Trufaldina a naplnit tak klasické východisko komedie dell'arte, tedy svatbu Harlekina s Kolumbínou, tak to celé nezní pro ně právě optimisticky. Jo. Vůbec to není v duchu takového okázalého vyznávání lásky ve stylu Mileneckých dvojic, protože vidíme jen to, že Trufaldino šibalsky získá nárok na Smeraldinu ruku, aniž by si ale někdo dvakrát ptal na její názor. Jo. A i když z kontextu asi jako vyplývá, že si chce Trufaldina vzít, ale zároveň úplně nadšená z toho evidentně taky není. Jo, jednak říká, že se vezme prvního, kdo o ní projeví zájem, a jednak opakovaně říká, že muži se ženami stejně nikdy nebudou jednat v rukavičkách, takže to asi nečeká ani od svého nastávajícího. Každopádně celkem zajímavé vyznění celé hry. Dobře, s výjimkou Smeraldiny vidíme v podstatě samé nesympatické, zákeřné postavy, jejichž jednání žene téměř bezvýhradně sobecký zájem o vlastní prospěch. Jo, ve vyznění ale končí všechno dobře. Každá postava získá to, co chtěla. Ústřední milenecké páry si mezi sebou všechno vyjasní a chystají se svatby. Harlekin Trufaldino dostane Kolumbínu Smeraldinu. Lakomec Pantalone se smíří s kamarádem doktorem. Mimochodem úplně se zapomene na to, že by měl být Florindo asi nějak potrestaný za to, že zabil svého nastávajícího švagra. Ono je tam sice naznačené, že to jako možná neudělal, ale není to dostatečně průkazné. Spíš jsem z toho vyčetl, že to nejspíš udělal, nevím, těžko říct. Jestli to celé byla ze strany Goldoneho nějaká snaha o humanistickou víru v dobrotu lidí, nebo jestli je to naopak povzdech nad tím, že zlo bývá reálně jenom málo kdy potrestáno. Nevím, nejspíš to první, byl bych radši, kdyby to bylo to druhé. A tohle doufám stačí. Hodně štěstí, pokud se letos chystáte k maturitám. Dejte videu like, kanálu odběr, sdílejte ho s kamarády a pokud byste mě a Dana a naši paní účetní Evu a naše kočky a Danovi psi chtěli nějak podpořit, tak máme Hero Hero, ale potěší i odběr na Instagramu nebo na Facebooku. Spíš asi na Instagramu, že jo? Kolo dnes ještě zajímá Facebook. A máme nový merch, ale to proberu v samostatném videu, protože to je dost komplikované. To budu muset vysvětlit všechno, jak to funguje. Takže tak. Nazdar.